Takže čus lidi, zdravím vás u dalšího let's play na hru Shakes and Fidget. A budeme rovnou hrát. Takže jsme na S4 na Kroko 33. A já se vylepším. A budeme zkusit podzemí. Dneska mi došel lík na obratnost velký, takže budeme čekat, já tady ještě do spodu. Tak. Ještě si dáme arénu před podzemím. Já si nasadím, mě to nevadí, já si nasadím tenhle. I když to je špatný, ale... Tak. A půjdeme na podzemí. Půjdeme na pekelného Kyklopa. To vůbec nemůžu dát a... ono blokuje, takže to... Jsem říkal, že to budu nechávat, ale koukejte, jak mu beru teď. Takže si musím vytočit potom nějaký na obratnost. Takže šleme na další svět a to je S17. Ale tady jsem si našetřil houby, ale vůbec nevím, co s nimi mám dělat. Když tak napište do komentářů, co s nimi mám udělat. A nějaký návrhy. No a prostě to napište. No a tady zkusím podzemí, třeba kaben. Tak zkusíme masitýho golema. To je 40. Tak ten nepadnul. Hrám spodu. Tak. Přesuneme se na další svět a to je S8. Kde je sakra, kde je Airbar? Airbar, jo, tady. Už máme tady na obratnost střední, aspoň něco. A to prodám. Cech. Se připravím do bitvy. Na koho útočíme? Serpen. Jo, na ten... Jo, to jsme mohli dát. Tak. A teď jdeme do podzemí zkusit dráčka. Paženýho draka. Za to kouknu. Uvidíme, jestli, kdybychom ho dali, to by bylo úplně dobrý, to bych úplně se radoval, ale to nedopadne dobře. Chci se dát pořádnou krytku, ale dobře jsme ubrali. Tak. Jo, a ještě půjdu na jeden svět. Dneska to bude úplně krátký let's play. Ještě půjdu na domnačka. Tak, na S4 domnaček. Tak. A tady dáme hospodu. Tak, tady nic není. Ještě se vylepším. Tak a půjdeme zkusit pološerýho mimozemšťana. Který ho nedáme. Takže když tak na tom S17, na tom domnačkovi, mi řekněte, co s těma houbama mám udělat. Do komentářů napište. A dejte like. Nebo napište, co bych měl zlepšit. A když tak odběr. A čus.